Slavný maďarský matematik Paul Tuan říkal, jestliže jsem smutný, tak dělám matematiku, aby mi bylo trochu líp. A když je mi dobře, tak dělám matematiku, aby bylo ještě líp. Já dělám kombinatoriku, něco, co je na hranici takový, řekněme, abstraktní matematiky a teorie počítačů a vlastně všechno to, co jako vlastně dělám, tak souvisí jako s počítačema. To se jmenuje diskrétní matematika. Diskrétní to je jako opak spojitýho, jako, že spojitá prostě přímka, tak prostě vše tam je body mezi každýma dvěma bodama, je prostě nějaký další bod. A takhle to v podstatě nějak tak nefunguje jako v životě, že jo? Jako třeba v počítačích, že jo? Ty počítají diskrétně, jsou nula, jednička, mezi tím není nic. Diskrétní matematika je digitalizace matematiky. Diskrétní matematika jako obsahuje spoustu věcí a jeden z takových základních věcí je pojem grafu. Graf je třeba nějaký obrázek takovejhle, jako, že jo, nebo ještě se k tomu něco přidá, že jo, prostě, že jo. Obrázek, který vypadá takhle. Mnoho věcí, které se vyskytují v přírodě, se dá vyjádřit takovýmhle obrázkem. A přesto jsou jako věci, které jsou jako prostě velice jednoduché a které jako se nedají ani prostě pro takhle ty obrázky řešit. Například, jako, že jo, jako známe je problém takzvaných problém čtyř barev. Jestliže si vezmete nějakou mapu, jo, která se sestává z nějakých zemiček, jako, že jo, to je abstraktní mapa, že jo, jako prostě tak. Vypadat nějak tahle, tak jestli prostě z ní můžete udělat politickou mapu. A politická mapa je vypadá jak? No politická mapa je taková, že v těch jednotlivých políčkách přiřadíte jim nějakou barvu takovým způsobem, že sousedním státům, aby se to nepletlo, že sousední státy mají přiřazenou různou barvu. No, kolik na to potřebujete barviček, že jo? No, hypotéza je, ta hypotéza otevřená přes 100 let byla, že na to stačí 4 barvy, že jo? No to se ukázalo, dokonce jako můj bývalý student Robin Thomas se do toho jako zapojil a v podstatě dostal za to jako velkou cenu, jako se ukázalo, že prostě, že to skutečně platí, že to byla hypotéza otevřená 100 let. No a to vlastně se dá vyjádřit takovým způsobem, že takhle máte graf, to je mapa. Ta mapa potom bude vytvořena tak, že ty státy jsou ty puntíky a když mají společnou hranici, tak je tam nic. A ptáme se, jestli se ta mapa dá jako prostě takovým způsobem zredukovat na jednoduchou věc, na čtyři barvy, že jo, který jsou navzájem propojený. 1, 2, 3, 4. Ne. A otázka, ten problém čtyř barev je, existuje takový zobrazení, který každou mapu zobrazí na tohle. A odpověď je ano. Je celá třída jako problémů, která se vyskytuje speciálně, která se vyskytuje jako v optimalizaci, která se vyskytuje jako v teoretické informatice nebo v informatické i prostě v praktických otázkách. To jsou takzvané problémy omezeného splňování, constraint satisfaction problems. Ty se vlastně dají tímhle způsobem jako řešit jako a rozhodnout. A proto se to taky zkoumá. Když jsem byl mladý student a měl jsem v první generaci jako svých lidí, který jsem v oblině, jsem měl jako velice dobrýho studenta a spolupracovníka a potom jako Vojtěcha Redla. Myslím, že bychom udělali takový základy jako takzvaný strukturální Ramseovy teorie. A to bych si považoval asi nejvíc jako do dneška. Úplný chaos je nemožný. Jako prostě to je, když si mám jako nějakou velikou strukturu,
například takovýhle graf. A ta hostilka je opravdu hodně veliká, astronomicky veliká, extronomicky. Tak se vždycky přihodí, nebo vždycky se stane, že tam budou nějaké pravidelnosti, které budou dostatečně veliký. Ne? On se říká, jestliže jdete na veliký večírek, jako na Hradě, jdete na veliký večírek, a jestliže na tom večírku některý lidi se znají a některý se neznají, nějaký dvojice se znají a některý se neznají, předpokládám, že to já vždycky rozhodnou, že jo, že ta relace je taky symetrická, že jo, já znám vás, vy znáte mě, že jo. No tak, ať když ten večírek je dostatečně veliký, tak tam vždycky najdete entici lidí, který se navzájem všichni znají, tvoří jako kliku, který se proti vám můžou spoučit, protože jsou to kamarádi, anebo entici lidí, který se vůbec neznají. A to je složitá věta. I to, co jsem řekl, není tak úplně jednoduchý, jako u konce třeba to naučíme v prvním ročníku, jenom někdy to říkám bez důkazů. Jako. V matematice velikou roli hraje právě, řekněme, estetika. Jako, ta se projevuje například ve výběru toho, jak člověk věci označuje, jako ve výběru definic, jako označuje se v tom, jako prostě, jakým způsobem se k těm věcem přibližuje, co člověk jako prostě, jak prostě věci formuluje, jak je prostě dokazuje. Že? Prostě stavět umění a třeba tu techniku nebo tu matematiku nebo proti sobě, to v podstatě opravdu ani nejde. Myslím si, jako, že to prostě ani jedno nemůže být bez druhého. To, co vidíte, je obrázek, který jsme vytvořili s panem Načeradským. My jsme se znali 25 let a celou tu dobu jako jsme si víceméně jako vlastně povídali a vzhledem k jako našim stykům jako ty postupně přelezli v to, že jsme jako prostě spolu jako se pokoušeli jako vytvořit jako nějaká umělecká díla, ne? Pan profesor Načeradský. Když jsme se poprvé setkali, já jsem se za ním vypravil, protože on měl obrázek, který se jmenuje Dualita. A ten obrázek Dualita je v Národní galerii a je tadyhle v té knížce reprodukovaný na začátek, jako na začátku. Já mám duality rád, matematické duality rád, tím se vlastně trošku zabývám, jako. A když na nějakou přijdu, tak jsem moc rád. Jako, a tak mě zajímalo, co si zatím představuje. A říkal jsem si, jako jsem se tenkrát vrátil jako z Kanady, kde jsem byl rok, a tak jsem si říkal, tak jsem měl nějaký peníze, a jsem si říkal, že ho koupím, ten obrázek, ne? A tak on už byl v té Národní galerii, tak už se koupit nedal. A tak jsem si koupil jiný obrázek od Načeradské. A Načeradské se na mě koukal jako na nějakého takového člověka, co má peníze, že jo, a tak si chce koupit obrázek, ne? No a tak prostě jsme postupně zjistili, že to taky umím trošičku, jako, že já jsem taky študoval to malování jako soukromně, a tak jsme postupně jako prostě našli společnou řeč. A tak my jsme prostě dospěli k takové technice, že jsme na jednom plátně jsme na tom spolupracovali. My jsme se scházeli vždycky v sobotu, tak v sobotu celý den, že jo, tak v sobotu jako jsem tam něco šmudlil jako na tom plátně a Načeradský zatím vařil, že jo, byl schovaný za rohem a tam vařil, ne, a potom jsme se na to, potom jsem něco stvořil a on říká ne, a já jsem šel domů, ne, a když jsem se vrátil za týden, tak jsem zjistil, že on to celý přemaloval, že jo, jako, a že s tím zase něco provedl, že to, co jsem udělal, já zničil, jako, že jo, a tak zase já jsem měl šanci mu to zase taky zase zničit, jako, že jo, a tak jsme jako prostě se jako vkolíbali, to nám trvalo půl roku. Já to, co dělám, tak dělám naplno. Tak prostě to není žádný koníček, to je můj život.